Zhruba 200 obyvatel přišli v pondělí 13. dubna do Domu kultury diskutovat o problémech Litoměřic s vedením města, radními zastupiteli, řediteli příspěvkových organizací a vedoucími odborů městského úřadu. Z již tradiční debaty nazvané Desatero problémů města vyplynula desítka bodů, které obyvatele Litoměřic nejvíce trápí. Dneska největším problémem je, aby nákladní auta nejezdila centrem, nějakým způsobem zajistit. Problém číslo 2 zde na fóru je neradostný stav městské tržnice a třetí problém je problém mladých zřízení workoutového hřiště. Lidé se dále přejí obnovovat stávající a stavět nová dětská hřiště v odpovídající kvalitě, vybudovat sportovní ovál u Havlíčkovy základní školy, převést domov utrati na město, instalovat cvičící stroje pro starší generaci v centru nebo zajistit kvalitní péči psychoterapie a psychiatrie. Do první desítky se vešla i renovace skateparku. Shodný počet hlasů pak dostali založení výchovně vzdělávací farmy v areálu Zahrady Čech, obnova zrušeného parkoviště u nákupního centra Severka a častější odvoz tříděného odpadu, zejména plastů. Definované problémy ověří internetová anketa, která má být v následujících dnech spuštěna na webových stránkách Zdravého města Litoměřice. Hlasovat mají možnost i občané, kteří se nemohli zúčastnit dnešního fóra, a to anketou. Do ankety půjde všech 16 problémů, o kterých mohli hlasovat občané Litoměřic zde v sále. A stejně tak ti občané budou mít možnost dvě prioritní témata. Poté bude 10 problémů z fóra společně s problémy ankety a ty problémy, které se potkají jako prioritní, půjdou k řešení města a bude schvalovat zastupitelstvo jejich řešení. A co tedy konkrétně účastníky Litoměřického fóra trápí nebo co by si přáli? Dopisovali jsme dětské hřiště, jelikož v Litoměřicích je nedostatek, jsou nekvalitní hřiště, jsou v dezolátním stavu, byla by potřeba renovace nebo revitalizace dětských hřišť. V parku je sice lanový pro větší děti, ale pro tyhle malé děti od těch 3, 4 do 5 let tam není nic. Tam je písek u staré skluzavky, park stál miliony, ale skluzavka stará, odřená tam zůstala, ale to pro malý taky není. Tam je akorát ten písek kolem. Napsala jsem za obyvatele našeho domu, že chceme místo benzínové stanice, která byla zrušena na Koncandě, vybudovat parčí, aby tam nebyl parkovací dům. Motivační poutače pro vjezd a informace cykloturistů, turistů pro vjezd do města. Vznik workoutového hřiště. To je vlastně na cvičení, na posilování. S vlastní váhou. My jsme nechali dopsat trénovací skateparku, protože si myslíme, že je to v tomhle městě hodně důležitý a hodně aktuální téma. Označila jsem jako špatný parkování u arény na hokej, protože tam je to nedostačující. Jsem nespokojený s tou tržnicí, to vypadá jak tam Hanoj. Tam. Zprovoznění veřejných záchodků na novém parkovišti, ulici Navalech. Já jsem odhadce nemovitého majetku a při své práci jsem narazila na problém. Zjistila jsem, že v katastrálním území, to znamená přímo ve městě, existuje památka, národní nemovitá památka, která je zneužívaná státem a v podstatě i všemi ostatními obecními zastupiteli v souhlasu s tím, je zneužívaná na to nejhorší úložiště, to znamená radioaktivní úložiště. Já už to nazývám smetiště, aby bylo jasně vidět, že to je velice nebezpečná záležitost. Takže co nepatří do města? Do města historického královského, do chráněné krajinné oblasti, do národní nemovité památky prostě v žádném případě nepatří radioaktivní smetiště. Starosta Ladislav Klupáč i tentokrát zdůraznil, že vedení města se problémy vzešlými z diskuzních fór odpovědně zabývá. V minulém roce proběhlo desatero, které stanovilo desatero problémů. Anketa ověřila 8 z těchto problémů, takže dnes jsme prezentovali, jak jsme naložili s těmito tématy. Takže jako první problém tady bylo plošné rušení heren. Tady jsme vydali 2 vyhlášky, které omezují jak dobu provozování, místo provozování. Prostě došlo k regulaci v tomto směru a je důležité tady i konstatovat, že je připravena v poslanecké sněmovně novela
která se týká právě loterie a která by plošně řešila tento problém na území celé České republiky. Jako další problém bylo zlepšit cyklodopravu ve městě. Tady jsme se dohodli, že budeme postupovat ve dvou etapách. Ta první etapa spočívá v nestavebních prvcích, tedy dopravní značení a umožnění průjezdu. Ta druhá etapa potom bude navazovat na stavební úpravy. Ty dvě hlavní je oprava přemostění navazující na Tyršův most a přechod přes horní nádraží. A projekt v podstatě zajišťuje trasu od Terezínské kotliny, dále přes Tyršův most, do Vavřinecké ulice, z Vavřinecké do Dlouhé, odtud na náměstí. A další dvě ulice z náměstí budou zjednosměrněné, takže jednou se pojede ven z náměstí, druhou do náměstí. Teď mluvím o konkrétně ulicích Novobranské a 5. května. A tím se dostáváme už pomalu do horní části města přes přechod horní nádraží a jsme v oblasti Pokratic. Takže jde o to propojit právě tu dolní část města s horní částí a směrem pak do Českého středohoří. Tak tolik asi k cyklodopravě. Další potom záležitostí bylo podporovat bydlení pro nízkopříjmové skupiny obyvatel. Tady je zpracován projekt na startovací byty, konkrétně v jedné z budov v kasárnách Dukelských hrdinů, protože v tomto roce začíná dotační období, pravděpodobně poslední, které bude mezi roky 2015 a 2020. Takže tím, že máme projekt, budeme žádat znovu o dotaci na výstavbu těchto startovacích bytů. Dalším problém bylo zrušení automatů na sladkosti ve školách. Ve školách už proběhlo mnoho opatření. Myslíme si, že to ve všech školách prakticky funguje. My jsme na to navázeli osvětovými akcemi, které souvisí s propagací zdravé výživy, jako třeba zdravá pětka, zdravé vaření, zdravé zoubky. A bylo fajn, že konkrétně v té části zdravého vaření si to ty děti vařily pod dohledem studentů hotelové školy sami. Dalším bodem bylo vybudování atletického oválu ZŠ Havlíčkova. Tam jsme v minulém roce investovali 43 milionů na rekonstrukci školy. Budeme samozřejmě se snažit získat další dotační titul, aby jsme tam dokončili ještě tuto poslední část, která je k rekonstrukci určená, to je právě toto hřiště. Zvýšit počet odpadkových košů byl další takový požadavek. My jsme tam navýšili rozpočet o 150%. Do března bylo osazeno 21 nových odpadkových košů. Byla i anketa, kam budou chtít občané další koše, takže se v této akci bude pokračovat. A navíc se i upravil systém kontrol úklidu a od 1. dubna znova budou vyváženy o víkendech odpadkové koše v centru města. No a pak už je tady vybudování atletického oválu v kasárnách pod Radobylem, ale to spíše souvisí s tím, že tam byly dva základní požadavky minulé. Ten jeden bylo vyhlášení architektonické soutěže, byla vyhlášena architektonická soutěž o cenu Petra Padléře. Dále probíhají jednání s některými vlastníky pozemků, tak aby to odpovídalo těm jednotlivým projektům. No a samozřejmě v souvislosti s tím potom by následovalo vybudování i toho sportovního zázemí pro celou tuto lokalitu. Z těch problémů z předchozích let 2012-2013, tak určitě si všichni všimli, že probíhá rekonstrukce autobusového nádraží a v tomto roce budeme realizovat přechod přes horní nádraží. Fórum desatero problémů pořádá již řadu let Zdravé město Litoměřice. Litoměřice jsou součástí Národní sítě zdravých měst a řadí se v rámci republiky mezi pilotní města, která se snaží o trvale udržitelný rozvoj. Já bych ocenil, že tady je určitá stálost v tom, že lidé mají o to zájem. To prostě je vidět, že lidé v Litoměřicích si na tuhletu formu možnosti zapojení a vyjádření se zvykli.
Ale jsou tady novinky, my se snažíme, aby každý ten ročník byl o něco obohacen, takže máme tady časovou osu do roku 2050, kde kromě toho, že lidé mohou u stolu napsat svoje náměty, tak se mohou ještě přijít tam vlastně podívat na už určité výstupy toho, co si odborný tým, který zpracovával takovou vizi dlouhodobou rozvoje Litoměřic, představuje, a můžou se k tomu vyjádřit, můžou tam dát svoje náměty, co by mohlo být třeba v roce 2030, nebo co by mělo být v roce 2040 v Litoměřicích hotovo, dokončeno, co by mělo fungovat. Na litoměřickém desateru byli přítomni také odborníci na veřejný průzkum a statistiku. Ti vyvíjejí projekt, při jehož testování by měli sehrát významnou úlohu právě Litoměřice. Jsou to jednak lidé, kteří vedou sociologické průzkumy, a jednak potom lidé z nadace Karla Janečka, kteří nám připravují speciální hlasovací zařízení na ověřování těch priorit, které lidé vymyslí v sále, tak aby se zjistilo, kolik dalších lidí ve městě si to tímhletím způsobem představuje. Národní sítě zdravých měst České republiky má v současné době 124 členů s regionálním vlivem na 2654 měst a obcí, což pokrývá 57% populace České republiky. Noví členové se stále přidávají, také jejich zástupci byli na Litoměřickém fóru přítomni. Přijel jsem se inspirovat, protože naše město v letošním roce vstoupilo do Národní sítě zdravých měst a Litoměřice jsou jedním z nejlepších měst v rámci České republiky, a tak jsme se přijeli podívat, jak se to dělá. Účastníci diskuze také měli možnost rozhodnout, kdo tentokrát získá od města příspěvek ve výši 10 000 korun. Nejvíce hlasů získal hospic svatého Štěpána. Je to úžasné, milé překvapení. Vlastně si uvědomujeme, že jsme už z Fóra zdravého města dostali dvakrát dar, celkem 50 000, takže tady z těby 10 000 je to už za poslední 4 roky 60 000. Moc si toho vážíme. Já musím říct, že jsem s takovým trošku vědomím toho, že jsou tu i jiné potřebné organizace, říkala, že letos ani se aktivně Fóra zdravého města nezúčastníme, abychom zase nebyli vybráni. A přímo k těm 10 tisícům bych chtěla říct, že my jsme vlastně v únoru vyhlásili takovou velkou kampaň Daruj den doma na podporu té domácí hospicové péče lidí, kteří chtějí dožít v kruhu své rodiny, ve své vlastní posteli, se svojí kočkou a obklopeni těmi známými předměty a milými lidmi. A náklady na ten jeden den doma, když to sečteme, vycházejí zhruba kolem těch 2500 korun. Takže 4 dny doma se zajištěním veškeré lékařské, ošetřovatelské péče s pohotovostní službou darovali občané tímto darem. Děkujeme za to moc.